Tak na tohle se musím připravit, kámo. OK, takže čus lidi, a vás vítám u dalšího videa. Dneska budu cvičit tricepsy, jo, ale poprvé s těžší zátěží budu mít ty těžší činky, jo. No jako budu je mít jakoby stejné tahle jako v těch posledních videích, jo, což jsou asi poslední tři, myslím, no poslední tři asi. Tak teda půjdu cvičit tricepsy, jo, a půjdu na to hned, ať to neobkecávám, ať to nemá zase několik minut, jo, to video, takže už jdu na to a budu cvičit tricepsy a pak si dám asi kliky ke konci. A ještě předtím, než začnu, budu moc rád za odběr, za like, jo, a za nějaký komentář, prostě za každou podporu budu moc, neskutečně moc rád. Už se blížíme pomaličku ke 100 odběratelům, což fakt moc, strašně moc vám děkuju. Fakt vám strašně moc děkuju, mám vás úplně rád lidi. A jo, říkám to na začátku, protože vím, že moc asi úplně lidi nedokouká do konce, jo. Tak to tady řeknu na začátku, že prostě jsem strašně fakt moc rád, že to jde takhle rychle celkem, jo, a že se to furt takhle rozrůstá, roste to, jo, a prostě nevím, co na to sám říct, jo, ale já už si myslím, že bude lepší, když půjdeme na ty tricepsy, jo, protože už běží čas, kámo, jo, a už toho je moc, jo. Jenom to jsem vám chtěl říct, abyste prostě věděli a abyste prostě si nemysleli, že mi to je jedno, já to říkám na konci, ale vím, že moc lidí to stejně jak dokonce nedokouká, jo, takže to řeknu na začátku radši a je to. A budu to cvičit ve stoje, jo, vidíte, že stojím. A asi jste si něčeho všimli teďko. Já už tady v obýváku není prostě ten domeček, už je tu prázdno. Budou tady asi kamna, protože to je ta trubka, že jo, ještě od těch kamen, jo. A tady vlastně budou ty kamna ještě, no. Takže budeme topit. Domeček je vedle v pokoji. Takže to je více místa, tím pádem aj i na natáčení, akorát se to tu musí trošku uklidit. Ale jinak se tam dá úplně v pohodě točit, kamo. Fakt. Dá se to tam nějak vymyslet, jako dá se, jak jsou ty zdi, tak tam se dá dobře položit mobil, jo, a to bude držet, prostě to budu mít jako stojan takový. No, což je super. Tak jo, dám si rukavice a jdu na to. Nosí jednu, počkej, aby šel vidět, nebo víte co, já si k tomu radši sednu, jo, já si k tomu sednu a bude to možná i lepší. Tak jo, už sedím, vemu si ty činko, jenom si dám tak a tak a jdeme, ty vole, no. Oh.
Ty vole, tak to mi brní teďko, kámo, brutálně ruka, hej. Oh. No. Tak to je síla, kámo. Já. Tak, dám si rukavice. Ty vole. Tak. A jdeme. Moje hlava. Naštěstí to byl jenom takový ťuk. A kámo, mi zupe zahřívají ruce. Tyjo. Mi zupe zahřívají ruce teďko. Ale nebrní, což je super. Což je hodně nice. Jo. Aspoň nebrní. Ach. Toto je triceps, toto. Tenhle sval, jakoby. Nemám ten... Ten, co mi jde tahle teďkom vidět, jo. Toto je celé triceps. Vlastně toto, toto až toto, tady máte triceps prostě, tu, tady ten, tenhle sval prostě, jo, to je triceps. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak je to triceps, jo. Prostě je to triceps, jo. Je auto jenom tak, kdyby náhodou někdo nevěděl, jo. Ale já si myslím, že to všichni víte, ale tak. Vždycky se najde někdo, nějaký nováček, jo. Sice já dělám, jak bych cvičil 10 let, ale... To je jedno. Já 10 let určitě necvičím. A... Jako... 10 let zpátky to mi bylo... 7, no 7. Teď mi bude za chvíli 17, takže určitě, určitě bych necvičil v 7 letech, kámo. To, jako, kde jste to slyšeli? Hm? Ale ne, takhle třeba mě zase můžou sledovat děcka, že jo, co chcou prostě cvičit, ale já bych, nevím, já bych prostě v 7 letech necvičil. Fakt ne, jako. Fakt vůbec. Tak, a jde se na to, ha, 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 ha. Jde se na to. Jo, jo. Tak. Šup. Šup. A jdeme. Thank you.
ale za tu bolest mi to stojí, kámo, fakt. Přísahám, že za tu bolest mi to fakt stojí. A to myslím smrtelně vážně, kámo. Smrtelně vážně mi to za tu prostě bolest stojí. Bolí to, kámo, jak svině, ale... No. Sice to byl jeden cvik, ale já mám v plánu ještě udělat kliky. A aby to nebylo tak dlouhé, tak právě proto ty kliky dělám. Jako, no ne, nedělám ještě zatím, ale budu je dělat. Asi si dám normálně klasické kliky, jo, a nebudu to nějak hrotit. Jo, prostě jeden cvik na triceps, jo. A třeba teďko můžu dát kliky, já nevím, normálně na prsa, třeba to je úplně jedno, jo. Je to cvičení, dělám něco se sebou, jo, takže to mi bohatě stačí, nevím jak vám, jestli se vám to líbí nebo ne. Takhle je mi to jedno, ale vím, že vždycky se najde někdo, kdo prostě tomu, k tomu bude mít problém, jo. Ale zase se někdo najde, ta pozitivní stránka, zase se někdo najde, komu se to bude líbit, jo, a bude všechno OK. Tak jo, já jdu na to. Kámo, teď mi začíná brnět i pravá noha. Já jdu na to, postavím si vás tamhle, tamhle ne. Ale prostě nějak to vymyslím a ozvu se vám, OK? OK. Tak, už to mám připravené tady. Tak. A já jdu na to. Ty úplně nezvyk, že tu nic není, ne? Prostě tady. Tam byl vždycky ten domeček, ale už tu není, mám ho vedle v pokoji. Ale to nepotřebujete vidět, ne? To je zbytečné. Tak. Tak teď, kámo, nevím, jestli se mi podaří udělat klik. No ty vole, to se mi třepou ruce jak blázen, takhle. Tak aspoň trošku, dám si třeba 30 kliků, jo, a pak stačí, jako ne, pak už to je moc dlouhé, že jo, takže stačí 30 a dobré, takže ještě 29 a dobré. Kámo, se mi strašně třesou ruce, hej. Když to dám prostě tak, tak se mi začnou úplně třesat ruce, nevím proč. Vždycky pokaždé, jak cvičím triceps, tak se mi prostě začnou třepat ruce, nevím čím to je vůbec. Vůbec neduším, ale začnou se mi prostě třepat ruce. A to není dobré. Protože pak neudělám ty kliky, že jo, vlastně. Takže to není vůbec dobré. Já to nechci vzdávat, já chci prostě pokračovat, chápeš? Já to nechci vzdávat. Ne, to už asi ne, to už, ne. Já to nechám odpočinout. Jo, já to nechám odpočinout radši, abych pak neriskoval nějaké zranění. Protože to se asi nemá úplně, že až
aby se mi třepala ruka při klicích, když to cvičím s jednou ručkama na triceps. To fakt ne, i když jsem udělal jeden cvik, ok, no ale tak hej, jako má to celkem dost kilo pro mě. Pro mě to má celkem dost kilo. A i ten jeden cvik mi dá zabrat, kamo. A proto jsem to udělal takhle dneska výjimečně. Jo. No výjimečně možná ani ne, uvidíme příště, jak mi to půjde. To už možná půjde líp trošku. Jo, protože každým tím opakováním prostě, nebo opakováním, nebo prostě cvičením, jo, se posouvám a posouvám dál. Ale u těch klicích jsem nechtěl moc riskovat, kamo, protože nechci si ublížit, nechci se zranit nebo tak. Takže radši stop, jo. A tohle už bude všechno z tohohle videa. A tak, všechno jsem vám řekl na začátku, co máte udělat, dát odběr, jo, dát se zvonečkem, komentář. Ne, že co máte udělat, co můžete udělat, dát odběr, jo, dát komentář, a to znáte, like a tak, sdílet mě, jo, a tak. Tak jo, doufám, že se vám fakt video líbilo, protože mě rozhodně, jo, kamo, to jsem úplně zničený. A tak, dávejte na sebe pozor, jo, a čau.